ambicije. Spirao se mi je celi svoj život. Takže nejsem první. Měl jsi i jiné ženy. Ano. Miloval jsem je všechny a oni milovali mne. Naučili mě čekat na tebe. A teď, když jsi tady, bychom rádi, abys tu žila s námi a udělala z tohoto hotelu svůj domov. Virgile, pokud se nám někdy něco stane, chci, abys věděl, že tě miluji. Také tě miluji. Katalog k prodeji obrazů a vybavení z vil Ibecnových je hotov. Gratuluji. To už bylo na čas. Vypadá krásně. Jsem zvědavá, kdo ty věci. Pardon. A mě zase moc zajímá, co na to řekneš ty. Nelíbí se ti? Ne, to jen... Od doby, co jsem se rozhodla nastěhovat k tobě, myslím na to, že už nechci nic prodat. Chci všechno nechat tak, jak to je. Rozumím ti. Určitě. Na tvém místě bych udělal to samé. Zítra zas bude vše na svém místě. Výborně, Virgile. Skvělý, Virgile. Na nejmučivější a nejšťastnější katalog mé kariéry. No, to už něco znamená. Jo. Na zdraví. A protože jste se stali mou rodinou, chtěl bych vám teď něco oznámit. Příští týden mám aukci v Londýně, bude největší v mé kariéře a také poslední.